Letos v létě se na vrcholu Velké Javořiny uskutečnilo jedno z největších a nejsrdečnějších setkání Čechů a Slováků. Na nejvyšším místě Bílých Karpat se poslední červencovou neděli ukázalo, že československá hranice je pro mnohé lidi stále jen čárou oddělující dva regiony stejného státu. Přípravný výbor javořinských slavností zajistil pro návštěvníky zajímavý a bohatý kulturní program, který spojuje soubory a skupiny z příhraničního regionu. Pro návštěvníků je určitě bohatý program. Jsou to samozřejmě většinou folklorní záležitosti, jsou to tanečníci, zpěváci, mužské sbory, taneční sbory. Jako vždy panovala družná a veselá atmosféra, které pomohlo i příjemné slunečné počasí. Tady přijdou lidi, kteří tady chtějí být, kteří chtějí zazpomínat na ty předky, kteří tu tradici založili, vzdát jim hold, ale taky si tady prostě učit to setkání, ten folklor, ty písničky a vůbec. Pravidelne tu nechodievam. Prišiel som s folklórnym súborom Javorinka z Myškej dedinky a z pohľadu diváka to beriem ako, že je to veľmi kvalitne pripravené a prostě je to pekná tradícia. Kulturní program opět obsáhl široký příhraniční region. Zastoupeny byly pěvecké nebo taneční soubory z různých krajů obou republik, které úzce spolupracují nejen na kulturním poli. Spolupráce mezi moravskými a slovenskými kraji je intenzivní, žilinský, trnavský a zvlášť trenčanský, takže my prostě se setkáme. No a tak, jak je to mezi přátelama, také to skončí u té písničky, nějaké veselé historky, no a samozřejmě okoštujeme, co kdo má, co napálil, jak se zadařilo vínečko. Akci dlouhodobě podporuje vedení všech zmíněných krajů. Pravidelně vysílá své zástupce, aby nejen při projevech příchozí ujistili, že dobré vztahy Čechů a Slováků budou pokračovat i nadále.